Takže víte, to našeho videa teďka budeme stavět mapu, jak jsem slíbil. A bude to ten typ, ne to ne, takhle, a bude to typ, dáme to v noci, a bude to typ press forward, nebo jak bych to řekl, nebo jak se to čte. A to prostě, že jedete jenom rovně, takže já teďka dám timelapse a jdeme na to. OK, takže hotovo, tady je taková mini jenom, protože nechceme přece nějaký obry v let's play, to si když tak můžu dostavit někdy off-screen a to by totiž trvalo 1000 hodin, takže takhle to pravdě vypadá, snad se vám líbí, tady takhle pak vědu, pak tady takhle jdu po loupu, pak tady takhle skočím, tady se bourám, tady se takhle převrátím a tady už musí člověk sám a takhle do cíle. Počkej, jaký kolo druhý? No to jsem zapomněl. Nastavení úkolu, okruhy. Chcu. No to jsem klikl. Ježi. Pardon. Klikl jsem omylem na tlačítko vypnout počítač. Takže mi se ta mapa vymazala. Takže se mi ta mapa vymazala. A je to v kakánce. Ano, je to v trusu. Takže... Ciao.